moc ne dneska. Sem sa postavím všetci na liniu. Aj si to vole. Kurva! To je do píči, ty vole. Au! Jaj, ne. No, ty si na nejde, ty zora. Pojďme. Drž face. Face. Je tam pombikum, ne? Ach, hej, já loupím. Tady. Opa, dva tam jsou. Ty měl na zemřou. Ruskou. Zkusíš na granátu. Nechte mě, já jsem Tigerko. Ty kousav si mu. Kousav si mu smoukem. Kurva. Ty, já tě tam viděl. Hm. Hm. Já se to musíme uklidnit trošku. Okay, no. Party life. A já rozstřílem nebo já jsem skill, aha, tak ne. Ale na hlavě to mám 60. Do piče, nechci. Tady můžeme hodit metky, zabít se nebudu. Praha, hlavní město zábavy. Nejlepší pro ty všechny ze Sparty. Znáš ten song, Peťo? Ne. Prahu žije, ty neznáš Prahu žije? Jo, Prahu žije, znám. Praha, hlavní město zábavy. Je dobrý. Nechci ti oživit. Ne, no. Jedeme smutný. Sade ty vole, sade, vpravo, vľavo, vzadu. Už víš, jak sa cítime, když máme tú druhú stranu? Čau, je tam jeden. Na piť? Je. Spáj mi to, spáj. Spáj vravím mi to. Ne, ja som ho nedal. Kto tu drbe tie smoky? Helve. Boha, potom nemôžem streľať. Když to má Peťo, tak to musí být Helver, že aj? Klasika, ne? Ale on to má Peťo! Ty vole, už jsem se otáčel a už jsem tě chtěl dát, ale... Zastihnul jsem to. A máš úplně divný defibrilátor. Jeden máš na sebe a druhý nedržíš. Ty jebo! Hej, já žiju! Toto nevíš nic, co si chováš. No, to vidím. Kde? Mal ho sundat? Tak já ho sundám. Teď! A on je sundal. User entered your channel. Just.
Lukin, ten, co chce hrát proti nám. Já oni se rozhodli, že by chtěli hrát 2v3, to jsme hrát to teď, asi by nebyl problém. 2v3? Kdo půjde 3v3? Ale, Ním. To je můj nej, tak můj. OK, ale ty demente. Ty to říkal. Kolo jsem hýbal. Ranger půjde? Ne, já půjdem na to a tak, co to je? Ne, já jsem to, to bych si dal možná i stavu. Ale musím hodit na hody Gena. Zapnul kůži. Ale ty to tam neumíš, to se kůči. Kopus. Tož. Kurva, tak co to je? To doběhlo, ne, ty vole. Teď jdeme. Hej, na já ti oni, hned zničem věci. Ale tak to neznamená, že ty vole, nám půjdeš dozad. Prepa. Dobre to bol vienol, zahrad na nej. Čuráka. Ty vole, přestaň ťa to spokovať do píči. Čurák! Poďme, poďme. Poďme, poďme. A co, že bysme dali SL my proti vám? Co? Co to bylo? Já žiju, já žiju. Já žiju! Ten porec. Hej, dáme SL proti, proti ním. Ale jako kdybych to dali, dali přes SL my proti ním. Aspoň takhle bych se všechny ty anti-recoily, aspoň aby neměli co. Nerešuj. Hej, já bych si měla dál SO. Jako, a jak? Do party, že se dáme? No, všichni se dáme do jedné party. A pak bych si měla dál SO, protože to je taky jeden z mála důvodů, prostě to je. Dobrá. Já bych nemohl vybit po tom jednom kole. Na 30 let ban, na 30 let ban. To je všichni z toho. Co ti tam? Je tam pro. Dáme mu zemi po tom do píče! Dopěhá! Jdu to za tělou, prosím, nechci to. Heju! Lol! Drž píču. Zavři tu koláčovou dílu. Kolka ti jsou tam dva, je? On píše kódy, já to viděl, viděli jste to všichni? Peňa, ty čistře. Cože, kolik mě nechceš? Ty sas, ty pičo!
Poslední náboj. Poslední útok. Za svobodnou Narny. Niekedy mi príde ako zlá.